7. března skončí ve funkci prezident republiky Václav Klaus. V tu dobu by měl být znám jeho nástupce. Nebude to mít lehké. Prezident Klaus je osobnost, kterou respektují i jeho nepřátelé. A nemá jich málo. Získal je důslednou a hlasitou obhajobou svých myšlenek a prosazováním svých názorů. Vždy a za všech okolností hájil zájmy České republiky. Mohlo by se zdát, že tento postoj je u hlavy státu samozřejmý. Bohužel ne u nás. Moji konkurenti peskují Václava Klause za to, že Bruselu komplikuje život, že odmítá různé eurovaly a bankovní a fiskální unie. Je jim trnem v oku, že český prezident nechce, aby občané České republiky platili cizí dluhy. Prezidentští kandidáti slibují, že jejich zvolením si v Bruselu oddychnou. Vzkazují tak, že budou hodní a poslušní. Tedy až na jednu ženu, která poslušná nikdy nebude. Jmenuje se Jana Bobošíková.